Dobrý den, Patrik Urban vás i tento týden vítá u dalšího komentáře pro FX3.cz. Minulý týden byly pohyby na americkém dolaru velmi zajímavé, protože i přes ten výprodej, prakticky proti všem hlavním měnám, americký dolar smazal velkou část svých ztrát, alespoň tedy proti některým měnám a na několika týdenních grafech se vytvořily jako velmi pěkné bullish svíčky, které by značily posilování amerického dolaru. Celkově tedy americký dolar oslabil proti euru, proti švýcarskému franku, kanadskému dolaru a australskému dolaru, naopak posílil proti sterlingu, novozélandskému dolaru a japonskému jenu. K tomu short squeezeu, na který jsem minulý týden upozorňoval, tak k tomu skutečně došlo, že americký dolar oslabil na začátku týdne o stovky bodů prakticky proti všemu, ale ve čtvrtek a v pátek začal ty ztráty smazat a nebo mazat a mně teď přijde, že opravdu jako americký dolar má dobrou šanci začít zase posilovat. Co se týče zpráv, tak v průběhu nadcházejícího týdne si od nich neodpočineme, je toho opravdu hodně. Upozornil bych jenom na možnost snížení základní sazby v Austrálii v úterý ráno. Australský dolar poměrně výrazně vyprodal ve čtvrtek a v pátek. Večer potom budou zprávy z trhu práce na Novém Zélandu. I novozélandský dolar vyprodal, takže tady ta šance, že by došlo k oslabení, pokud by ty zprávy byly špatné, je, je poměrně velká, protože trh prostě už teď vyprodává, ještě před zprávama. Potom ADP bude ve středu, potom bude následovat projev šéfky Fedu Jelenové. A v noci budou zprávy z trhu práce v Austrálii. No a aby toho nebylo málo, tak na konci týdne budeme mít zprávy z trhu práce v Kanadě a ve Spojených státech. Co se týče grafů, tak tady jsme prorazili nad tu hranici 10.50. Já jsem mluvil o té svíčce, která Vypadala velmi pěkně, to byla ta páteční svíčka, že jo, minulý, minulý týden, a, a ta, že jo, měla nižší minimální hodnotu, ale vyšší maximální hodnotu. Mně se tady nechtělo do longu, protože se ta svíčka vytvořila v ne zrovna ideálním místě. Kdyby se takováhle svíčka vytvořila přesně na té hranici 0,520, tak to by bylo jako úplně něco jiného. Nicméně, opravdu teda krůstu došlo, prorazili jsme nad, ten celkový pohyb byl přes 400 bodů, takže poměrně velmi úspěšný týden. Po mnoha a mnoha měsících, schválně se podíváme, kdy jsme naposledy byli na denním grafu nad těmi třemi klouzajími průměry. To je někdy v únoru no, prakticky před rokem. Takže teď jsme tedy prorazili nád. Já si nemyslím, že by euro bylo schopné udržet tyhle ty zisky. Dokážu si představit, že by jsme teď konsolidovali někde mezi těma 10,50 až prostě 1,13, řekněme, jako na, na, na chvíli. Já si stále myslím, že ta nejistota, co se týče Řecka, tak ta způsobí, že euro nebude schopné jako udržet, udržet ty zisky. Chvilku tady prostě bychom mohli, že po proražení té rezistance se rezistance změnila na support, co znamená, kdyby jsme se vrátili do, té, do toho pásma mezi 10 až 10.50, tak tam můžeme jít do longu. Mezi tím se nám tam dostanou ty klouzové průměry, které by měly udržet nebo měly by dodat další suport. Takže máme tady několik důvodů pro vstup do, do longu, ovšem na nižších hodnotách. Pakli, že bychom tady konsolidovali, řekněme, prostě týden jo, nebo aspoň pár dní a potom, kdyby se nám třeba vytvořila nějaká bearish svíčka, tak potom po proražení těch 10.50 by jsme zaměřili zpátky na 1.05. Nicméně ta, ta úroveň 1.10.50, tak ta teď bude opravdu jako velmi důležitá a dokud jsme nad tak bych raději šel do Longu. Nicméně poměrně rychle bych ty Longy uzavíral, protože bych se nedivil, kdyby, kdyby se nám zase zašly vytvářet červený svíčky. Všimněte si, kolik máme zelených svíček za sebou. Že jo? V pátek jsme vytvořili malou červenou svíčku. Nicméně i tak v pátek došlo k průrazu nad čtvrteční maximum, takže i, i přesto, že ta svíčka je červená, tak pořád ještě ji lze považovat za uh, bullish svíčku, protože máme vyšší maximum a vyšší minimum. Jo. Uh, takže teď, kdybychom se dostali trošku vejš, tak možná si začít otevírat menší uh, euro shorty, ale uh, nějaký agresivnější shorty bych neotvíral, uh, dokud jsme nad 10,50 tak long. Na Sterlingu je situace úplně odlišná. Příští týden, o příští víkend, že máme, máme, jsou volby. Myslím si, že ta nejistota, která teď panuje ve Velké Británii, tak, že způsobí nemožnost nějakých větších zisků na, na Sterlingu. Tady si dokážu představit, že zůstaneme nad tou, nad tou hladinou 1,50. Přece jenom ve čtvrtek a v pátek jsme e, ztratili poměrně hodně. Tady se nám vytvořila docela pěkná svíčka na týdenním grafu. Tohle je velmi pěkně vypadající e, bearish svíčka. Pakliže dojde k průrazu pod minimum téhleté svíčky, tak to by alespoň z toho týdenního horizontu značilo pokračování downtrendu a další pád. Takže tady jako šance na další pád je, je poměrně velká, ale že jo, je to týdenní graf, to znamená, že tady můžeme klidně prostě 2, 3, 4 týdny konsolidovat předtím, než k tomu průrazu dojde. Navíc pod tím minimem máme tu hladinu 1,50 a tam se domnívám, že ta zóna supportu na 1,50 bude poměrně silná. Krátkodobě by, by jsme tam dokonce mohli jít do longu, nicméně ta týdenní svíčka vypadá opravdu pěkně, takže ty longy by měly být spíš menší. Pak, když dojde k průrazu a uzavření na denním grafu pod 1,50, tak short. Ale dokud zůstaneme nad 1,50, tak to pásmo prostě, 1,50 až řekněme 54,50 se jeví jako, jako docela pravděpodobný. Že? Tady jsme byli od začátku března až do poloviny dubna jsme obchodovali v téhle zóně. Teď jsme, teď jsme prorazili nad tu zónu, takže lze očekávat, že budeme obchodovat že jo, nad tou zónou. Takže tady longy na 1,50 nebo shorty někde 54,50 dolar proti švýcarskému franku tady jsme prorazili konečně pod tuhletu zónu suportu. Dokud jsme pod touhletou zónou tak short. Kdyby jsme se dostali, že mezi tím se na, máme správně seřazený ty klouzavý průměry. Kdyby jsme se dostali zpátky k té zóně, tak tam jsme mohli otevřít short a tam bych do toho šel poměrně agresivně. Pakli, by došlo k průrazu nad, pakliže by bychom se dostali někam na 96, tak ty shorty musíme uzavřít, protože potom zase by se trh že, obrátil a cíloval by zpátky těch 99. Nicméně zatím, že dokud jsme pod těma třema klouzovýma průměrama pod tou zónou rez rezistance na 95, tak jenom shorty. Ono vůbec teď ten švýcarský frank vypadá, že by, že by mohl posílit. Mně se teď docela líbí sterling proti švýcarskému franku. Tady se nám vytvořila na týdenním grafu poměrně dobře vypadající svíčka. Tady všimněte si zase, že jsme měli vyšší maximum, nicméně prorazili jsme pod minimum, a zároveň jsme uzavřeli pod tím minimem, že jsme pod těma třema klozejma průměrama, uzavřeli jsme pod tou zónou suportu na 41,70%, takže tady to teď vypadá do shortu opravdu jako e, pěkně. A samozřejmě, pakliže pro že tady máme prostě velký výprodej za poslední tři dny. Ale kdy, dokud jsme pod, řekněme, 45, tak tady, tady, to do shortu vypadá docela, docela, solidně. Dolar proti japonskému jenu, tak tady tahle ta zóna teda drží naprosto dokonale. Všimněte si, kolikrát jsme ji otestovali a kolikrát jsme se odrazili. Já jsem mnohokrát Říkal, že mám tady spíš jako nasměrováno do šortů na vyšších hodnotách a prakticky kdykoliv jsme se dostali prostě k té hodnotě 120, jo, 120, 50, tak mnohokrát to tady krásně vyšlo. Že? Ta zóna 120, 50 až prostě 119. Tak kolikrát jsme se tam dostali? Že? Takže tady to fungovalo naprosto dokonale. Já mám teď takovou tendenci, přestat tady shortovat, protože mně se to opravdu líbilo do shortu několik týdnů. Jo, říkal jsem si, že ta hranice 1.16 je poměrně pravděpodobná a kdyby tady došlo k průrazu, tak prostě spadneme na těch 1.16 asi velmi rychle. Nicméně to, že jsme se takhle udrželi nad tou hodnotou prostě 118,50 nebo 118,60, tak to mi značí, že prostě tady pořád toho nakupování, pořád těch příkazů k nákupu je tolik, že už se mi prostě do toho shortu tady nechce. Mno, mnohokrát to tady vyšlo dokonale, ale uh, už se mi prostě tady do těch shortů nechce. Uh, spíš dokud tady, dokud zůstaneme uh, nad touhletou zónou, tak kdykoliv se přiblížíme, tak prostě do longu s tím, že stop loss je pod minimum téhle té velké e, svíčky, že tohohle toho stínu. Jo, takže pak, když bychom vstoupili do longu, tak short by měl být někde na těch 118-20. to bych se zase nedivil, kdyby, jen co jsem to řekl teď, tak kdyby jsme propadli. Jo, to, to, jsou takový ty klasické situace. Nicméně, dokud se prostě držíme nad tohletou zónou supportu, tak long a na ty shorty bych tady začal dávat pozor. Můžeme samozřejmě do těch shortů dál prostě vstupovat, že jo? tady jako důvodů pro shorty je, je několik, ale to, že trh prostě nechce propadnout, tak to mi říká, že že se nám zvyšuje šance, že prorazíme nahoru. My tady obchodujeme v poměrně úzkém pásmu už prostě dva měsíce. Tady prostě od začátku února obchodujeme na mezi 118, 20 a 121, což že zase není, není až tak moc. Takže Až tady dojde k průrazu, tak ten průraz bude velmi jako důležitý a lze očekávat, že potom zase trh bude chvíli trendovat, ať už prorazíme nahoru nebo dolů. Ale čím déle zůstaneme nad 118,50, tak tím víc se zvýší šance, že prorazíme nahoru. Australský dolar, tak tady že ho bude záležet na těch zprávách, za prvé bude záležet na zprávách z trhu práce a jestli že sníží sazby, což se značí jako poměrně pravděpodobný. Mimochodem všimněte si, jak se krásně vytvořila ta středeční svíčka. Pěkně jsme se dotkli té zóny rezistance. Ta svíčka uzavřela uměř té předcházející svíčky a od té doby padáme. Takže to, že jsme prorazili pod tu zónu 79, tak to mi teď značí, že spíš bychom se zase měli orientovat do shortu a to i přesto, že jsme nad těma třema klouzejma průměrama. Což v naprosté většině případů pro mě e, ty tři klouzové průměry udávají trend a prostě do shortu nad třema klouzovýma průměrama vstupuju velmi málo, jako velmi málo kdy. Ale tady to prostě vypadá, že e, Raději bych se teď kontipnul na další oslabení australského dolaru, nežli na další posílení. Podobně je na tom i novozélandský dolar. Krásně jsme se tady znova dotkli, že o té hranice 7740. Všimněte si, že ty maximální hodnoty, jako neříkám, že to je na pip přesně, ale ten rozdíl je opravdu pár bodů. No, Tohle to jsou ty, ty situace, kdy můžete mít opravdu jako extrémně úzký stop loss. A pak, když máte tenhle ten jako naprosto precizní přístup k obchodování, tak samozřejmě můžete mít, že jo, 10 ztrát za sebou, jo, 10 krát ztratíte prostě 10, 15 bodů. Ale díky tomu, že máte takhle úzký stop loss, tak když to zase vyjde, tak najednou prostě máte 200 bodový zisk a krásně se vám splatí všechny ty předcházející ztráty. No, takže tady, tady ta rezistance zafungovala dobře, teď koncílujeme zpátky těch 7,4,40. Myslím si, že šance, že zůstaneme v téhle té zóně ,77,40 až 74,40 je poměrně velká. Kdybychom se dostali na těch 74,40 před zprávama, tak tam long, kdyby ty zprávy že zklamaly, tak ten long bychom museli uzavřít. A nebo kdyby jsme se vrátili na 77,40, tak tam další short. Těch 77,40 trh evidentně respektuje jako velmi, velmi pěkně a velmi precizně. A ta ta týdenní bullish svíčka pro dolar se vytvořila poměrně pěkně i na australském dolaru. Všimněte si, jak pěkně to tady vypadá. Myslím, že to tady nevypadá tak dobře jako na sterlingu, ale i tady prostě ta dlouhá, ten dlouhý stín značí, že trh bude mít jako hodně práce prorazit prostě nad maximum tohodle, tohodle stínu. Takže tady to vypadá docela slušně. A pak máme kanadský bar. I tady se vytvořila na týdenním grafu velmi pěkně vypadající svíčka. Takováhle svíčka značí poměrně slušnou pravděpodobnost růstu. Já bych teď z toho týdenního horizontu bych vstoupil do longu na 21. Jo, proti těmhletěm minulejím minimum tam vstoupit do longu, Stop loss pod tím eh, minimem týdenní svíčky, no a take profit někde prostě 7, někde 25. A co se týče týdenního grafu, tak tady je ta situace, situace taková trošku náročnější. Pro prorazili jsme třikrát, jo, nad, máme tady tři vyšší maximální hodnoty, tři vyšší minimální hodnoty, nicméně jsme uvnitř těch třech klouzových průměrů. Takže tady, kdybychom chvilku konsolidovali, tak vstoupit do toho longu až teprve později. A pak, když obchodujete jako na kratších horizontech, tak tady raději short na těch 24. A nicméně, pozor na ten, na ten bullish signál na týdenním grafu, protože logicky bullish signál na týdenním grafu je důležitější než li bearish signál třeba na denním nebo čtyřhodinovém grafu. euro proti sterlingu, tak tady mě to jako dost naštvalo, protože co jsme se tady odrazili, že tady jsme, Měli jsme tady ten dokonalý short, který jsme i, i, jsme z něj vystoupili naprosto dokonalé, což mi mimo jiné připomíná, abych vám ukázal euro proti novozélandskému dolaru, protože tady jsme teda vystoupili z toho shortu naprosto dokonale. Tady jsme měli že ten short prostě kdo ví kolik týdnů a jen co jsme vystoupili, tak jsme teď o 850 bodů vejš. Takže tady se nám podařilo teda vystoupit z toho shortu opravdu naprosto ukázkově. Nicméně zpátky, tady bych se dokonce, tady bych dokonce začal uvažovat o Znovu otevření toho shortu, protože přeci jenom, že 850 bodů, tak to už je poměrně slušný retracement. Navíc se podívejte, kde jsme se zastavili. Jo, máme tady těch 50%, a těch 50% zároveň koresponduje s tím letím minimem. Máme nad sebou, mám tady vyznačený eh, nějakou zónu, eh, zónu rezistance. to jsou ty předcházející minimální hodnoty. Takže já bych tady začal pomalu, ale jistě si vytvářet menší krátkou pozici, protože šance, že potom znovu spadneme někam na 42, je poměrně vysoká. A jestli teda se vám podařilo, že uzavřít tu pozici přesně na 1,40, tak, jsme, tak máte, měli jste dokonalý zisk a teď prostě můžeme vstoupit do stejné pozice o 800 bodů vejš. Jo, takže tady pomalu, ale jistě bych jako začal otvírat menší e, krátké pozice a budovat si tu e, krátkou pozici, protože i kdyby jsme se tady dostali někam prostě k 54, tak pořád je to short. E, nicméně na tenhle ten pár pozor, raději obchodujte menší pozice, protože tady ta volatilita je evidentně, že jo, e, obrovská. Jo, a ta, na párech tohohle typu, který, jo, páry, který mají vysokou volatilitu, tak tady prostě člověk nemůže mít velkou pozici, protože e, Jo, tady prostě máte stop 100 bodů a je to jako nic. Jo, tady prostě musíte mít stop poměrně, poměrně veliký. Ale zase, že o to větší jsou potom ty take profity. Takže tady se mi to do shortu opravdu jako líbí. Zpátky k tomu euro proti sterlingu. Jo, tak tady, jen co jsme vystoupili z toho shortu, tak jsem říkal, půjdeme vejš. Že. Tak jsme se tady zastavili, tady jsme je prostě chvilku konsolidovali, jo, tady se nám podařilo vstoupit ještě jednou do toho, do toho longu. Pak jsme prorazili pod, tak jsem říkal, fajn, tak jako jsme pod těma třema průměra průměrama, takže short. No a teď zase samozřejmě, že trh prostě musí takhle brutálně rychle růst. Prorazili jsme dokonce i nad ty předcházející maxima, těch 70 80, takže tady se mi do toho shortu moc nechce. I když si myslím, že i tady dojde časem k pádu. Myslím si, že ještě týden máme šanci jako růst kvůli té nejistotě politické ve Velké Británii, ale potom dlouhodobě bych raději měl tady krátkou pozici než dlouhou. A tenhle ten pár je většinou takový línej. Jo, málo kdy vidíme takhle velké pohyby, takže ty shorty tady by vypadaly docela slušně. A teď se můžeme podívat na německý akciový trh. Tak tady je to taky tak trošku jako k naštvání. Po tom, co se nám tady ty průměry seřadily horizontálně, tak se nám zvýšila šance k průrazu. K tomu průrazu tedy opravdu došlo. Prorazili jsme pod, tuto, pod ty předcházející minimální hodnoty. Tenhle, ten support se přeměnil na rezistanci a dokud teďkon neprorazíme nad tuto rezistanci a nad tuto dolumířící eh, trendovou čáru, tak short. Eh, ono, to, že padá akciový trh, který je jo, kotovaný v eurech, tak to celkem logicky eh, pomáhá euru, protože se že eh, odvíjejí všechny ty, eh, všechny ty hedže. Takže eh, Padající akciový trh v Evropě pomáhá euru jít nahoru. No. A, takže tady shorty. A podobně je na tom i S&P. Tady zase prostě jen co jsme prorazili eh, nad tyhle ty předcházející eh, maxima, jen co jsem začal říkat, že se těším, jak se dostaneme na 21,50, aby jsme tam mohli jít do shortu, tak jsme zase prorazili pod. Takže já tady teď uh, jsem bez pozice, prostě tady, jako co chcete dělat. Jo. Tady prostě 21,50 short, 20,40 long, ale tady prostě. Tahle ta hranice 21,15 už uh, není tak důležitá, bych to posunul na 21,20. Můžeme samozřejmě vstoupit do shortu a mít prostě stop nad tímhle, tím maximem, no ale nějak jako super to nevypadá australský dolar proti novozélandskému dolaru, tady jsme měli poměrně solidní růst, potom ve čtvrtek návrat. Myslím si, že při otestování 1.0290 tak tam můžeme jít do longu. Nicméně na ty dlouhodobější longy, které budou mít take profit někde na 1.25 Jo, na základě prostě třeba měsíčního grafu, tak na ty bych ještě počkal, mám pocit, že chvilku to ještě bude trvat, ale prostě tady, že jako vstoupit, vstoupit do longu tady, mít 500 bodů stop loss a 2000 bodů take profit, tak to je poměrně jako dobrá pozice, ale zatím ještě proto nedá, nenadešel čas. Poslední je tradičně zlato, Zlato mě taky tady naštvalo, protože měl jsem tady pěkně vyznačený tenhle ten že jo, kanál, krásně jsme byli pod těma třema klozenýma průměrama, nižší minimální hodnoty, nižší maximální hodnoty, krásně to vypadalo tady do shortu, ne, že potom jsme se i vrátili, otestovali jsme, že ten kanál, zůstali jsme v tom kanálu, takže fajn, ne, prostě museli jsme prorazit nahoru, jo. no a potom prostě středa, čtvrtek, pátek zase spadáme níž. Takže tady to, tohle to je bohužel jako k naštvání, nicméně tady prostě mě se, Pořád bych tady raději vstoupil do shortu, nežli do longu. Myslím si, že je jenom otázkou času, kdy, kdy se dostaneme na těch 11.40. No a pokud, pokud dojde k růstu amerického dolaru, tak to by mělo že způsobit další pokles na zlatu. Takže i jako z fundamentálního hlediska ty shorty tady dávají smysl. Takže to je pro tento týden všechno. Držím vám palce, těším se na příští týden. Mějte se, schle.